Dobrý den, děvčatka a chlapci. Je tady další týden živě, tentokrát s Kubou. S Filipem. A s Mriou. Ale hlavně, jak už s NZFkem. Nepříliš zajímavý fakt pro tento týden je, že prototyp kosmické lodi Starship se přesunul z montážní oblasti do testovací sekce. Dneska si budeme povídat o dronech a o 3D tisku. A Kuba to načal tady tou Mriou, takže pojďme na ten 3D tisk. Až tak. No toto je Mria, teď je to nedávný model, který se nám objevil v katalogu Thingiverse, takže si můžeš stáhnout, je to lepené, čili je to asi 10 dílů, rozpětí křídel 40 cm. Měla by to být Mria v měřítku 1:200, takže zvětš tohle 200krát a máme tady Brně Mriu. Ano. A sesazovalo se to a já jsem musel koupit sekundové lepidlo, ano. Protože Kuba použil špatnou technologii, respektive tloušťku struny. Ta Mria je dělaná pro průměr trysky 0,2 mm, což je taková standardní kvalita, ale já mám nasazenou teď trysku pro 0,4 mm, já mám nasazenou trysku 0,25 mm, ano. Čili... Já jsem to chtěl mít hezčí, jako jednodušší. No právě, ano, takže ono to je opravdu jak model, který už stačí jenom nalakovat. Ale tím, že jsem zvolil jaksi přesnější tisk, tak ty díly do sebe úplně tak dokonale nezapadaly, protože to bylo přesnější, než autor zamýšlel. Takže když byly dva díly, které se do sebe měly zacvaknout, tak původně autor počítal s tím, že při té nižší kvalitě to bude více drhnout, čili to do sebe krásně zacvakne. Já jsem to tisknul tak přesně, že tam byla vždycky ještě nějaká vůle, nějaký prostor, takže jsem musel zpětně lepidlem. Takže lepidlo. Ano. Každopádně Miru tady ukazuje ještě z jednoho důvodu. My jsme se tady před pár týdny bavili o tom, že se občas některé struny už dělí z recyklovaných materiálů. A ty se zdivil, jako že to někde pomelou v petky. I takové případy jsou, ale spíše se to dneska dělá tak, že tady ty tiskové struny se dělí z tiskového granulátu, což je prostě granulát pro nějakého papouška nebo králíka. Bročky, ano, které se rozstaví a pak se z toho vytlačí struna, je klasika. No a PM, Plasty Mladé, česká firma, když vyrábí takhle struny, a některý se při té výrobě pokazí, tak oni by to mohli vyhodit, protože to má nižší, horší jakost a tak podobně. No ale oni to znovu pomelou a znovu z toho vyrobí strunu. No a vidíš, jaký máme dosah, protože jak jsme se tady o tom bavili, o těch recyklátech, tak nám hned poslali jejich recyklovanou strunu. Takže vezmi si to, toto je recyklovaná struna. Takže to, jak vyhazují pět lahve do žlutý popelnice. V podstatě akorát, že tady vyhazuješ staré struny, které neměly tu jakost, tak oni je vezmou a znovu z nich vyrobí ten prášek a znovu z nich vyrobí strunu, která má jednotnou barvu, ale má víceméně stejné vlastnosti jako originál a ty tebe může hřát na srdíčku, že jsme jaksi zužitkovali i tu, a přesně tak, a zužitkovali jsme i tu špatnou hmotu, která ve výsledku není vůbec špatná, protože ten stojánek je z ní vytištěný a tady pro Tomáše držáček na mobil, z kterého nic nemáte, protože, ne na mobil, na hodinky, ze kterého nic nemáte, protože je příliš maličký, ale je v perfektním detailu a není na něm ani jedna vada. Noční stojánek na hodinky. Ano, stojánek do kterého se dá nabíječka s kabílkem. Ano. No nicméně asi zpět k té Mrii, protože... Protože hnedka, když ji vlastně Rusáci zničili, tak Ukrajinci začali tak jako mluvit o tom, že by ji chtěli postavit znovu, protože je to věc jejich národní hrdosti a největší stroj na světě a tak dále. Ale zpočátku to bylo takový, že to letadlo je prostě úplně zrušený, rozbombardovaný, ohořelý, tam prostě nemá smysl nic spravovat. Pak se objevila, Antonov snad pořádal nějakou sbírku, kdy jako fanoušci z letectví z celého světa měli na to přispívat, ale stejně to bylo takový, jsem si říkal, ten cíl je prostě daleko na to, aby jako se udělal nějaký crowdsourcing mezi fundy. Když se u té sbírky hned ti do toho skočím, teď se poslední měsíce dělají sbírky úplně na všechno, co se týče letadélek na Ukrajině, neustále se tady dělají sbírky na Bayraktary, že ono, už někteří byli úspěšní a nakonec vlastně ten výrobce se smiloval a místo těch nazbíraných peněz ten jeden Bayraktar věnoval, teď běží další sbírka na Bayraktar v Polsku. Nicméně sbírka na Mriu by musela být asi tisíckrát větší, protože když se tady podívám na českou Wikipedii, budeme jí věřit, tak podle odhadů cena za jeden kus je to tady nějakých 5,5 miliardy korun. Dneska by to asi vzhledem k inflaci a dalším nákladům bylo asi možná i více. Tak to by byla pořádná sbírka. Ale kde by přišel někdo s pořádně naditou peněženkou? A je tady někdo takový? No, já nevím, ty jsi to četl. No, možná Richard Branson. Možná.
majitel aerolinek Virgin Atlantic. Pokud si teda nedělá PR-ko, to on zase umí. A Virgin Galactic vesmírného startupu. Ano, každopádně přijel se svým týmem na Ukrajinu do Hostomelu, šel se tam podívat na tu zhořelou Mriu, na to letiště, vyfotil se. Bylo z toho hromada tweetů a takový ty obecný proklamace, že Virgin Galactic nebo Atlantic pomůže a budou spolupracovat, jestli na konci té cesty bude Mria. On se na to dostanu, Branson je sice snílek, ale přece jenom utrácet jen tak miliardy, aby jsme postavili nové letadlo, to ani on neudělá. Tam musí být nějaký business model. Mm-hmm. Jo, takže musíme se asi prvně... Ti, kteří budou stavit novou Mriu, si dobře spočítají, jestli tu Mriu potřebují. No jasně, ale ta Mria jako byla v akci. Ona byla unikátní tím, že byla velká, dokázala přepravit obrovský náklady, takže o ní byl zájem. Dokonce se říkalo, že těsně před válkou byla vybukovaná na několik měsíců dopředu. Takže jako business model by tam byl. To ano, ale já ti do toho musím skočit. Kdyby to bylo... byl tam business model, protože ta Mria už existovala, ale nabízí se otázka, když o ní byl takový zájem o takové obrovské přepravní letadlo. Proč ho sakra za ty desítky let nepostavili Američani, Němci, jo? Nebo Airbus? Jo? Stavili, že jo? My jsme měli i článek, kde byly náhrady za Mriu. Jsou letadla, které umějí přepravit těžší náklady než Mria, ale zase trochu menší, ano. Pak širší. Takže jako jsou náhrady, ale... Ale nikdy nebyly zrealizovaný, takže já to beru tak, ano, dokud Mria byla, tak samozřejmě ten provoz se vyplatil, byl tam ten biznis. Ovšem, postavit na zelený louce znovu Mriu, to je asi trošku jiný challenge a úplně si nedokážu představit, jak tady byly ze začátku ty proklamace i ukrajinské vlády, já to chápu, jsou ve válce, takže toto je samozřejmě důležité, ale nedokážu si představit, že Ukrajina, která bude řešit úplně jiný problémy, co se týče obnovy země, že bude mít peníze na stavbu Mrie. Možná za 50 let. Nebo se toho chytne Bronson, ale já si myslím, že ani Bronson, jeden Bronson by nestačil. Těch Bronsonů by bylo potřeba jako hromada. Ani když by přišel Elon Musk, tak asi neřekne wow, jo, postavíme za miliardu novou Mriu jen tak ze srandy. Ale vidíme. Přejeme to. Každopádně Kuba už ji postavil. Takže... Ano, v podstatě je to, jak jsme řekli, dvousetina skutečné Mry, takže stačí roztáhnout 200krát a máme Mriu. Stačí větší tiskárna. Přidat pár kabelů dovnitř. Já, nějaké Arduinko. Detaily. OK, pojďme pokračovat ještě v 3D tisku, protože se nám ozvaly České dráhy. Poslali nám krásnou tiskovou zprávu o tom, že už rozjeli tu 3D výrobu náhradních dílů do svých vlaků a vagónů. Kuba o tom psal někdy, ne? Že z březnu, roku, no. Že to jako plánují a že to bude. A my jsme si říkali, České dráhy a moderní technologie, jak to půjde dohromady. Teď se ozvali, že už tu technologii a oni k tomu potřebují samozřejmě i tu organizační složku, takže už to mají rozběhlé po 10 servisních centrech od Bohumína po Plzeň a že už to tam opravdu funguje. Poslali pár ilustračních fotek, co na kterých... tisknou? Podvozky? No, vidíme, že tam tisknou jako krytku, podle mě je to u záchodu takhle světýlko, nebo jestli je to výdech nějakého větráku, je to taková jako mřížka, je to takhle velké, ale asi těch jako příkladů bude víc, protože tady zase píšou, že už mají centrální digitální sklad datových podkladů jednotlivých komponent. Takže v praxi to vypadá tak, že když v tom servisním centru jim stojí vagón, který je potřeba projít a někdo vidí, že je tam prasklá tahle mřížka, tak prostě jde k počítači, zadá, mají tam tiskárny odpruši. A hlavní jako výhoda tady té technologie pro České dráhy je ta, že si můžou vytisknout jednu součástku, nemusí kupovat nějaký celý celek, když ten zbytek je ještě v pořádku. Pak je to rychlost, protože tam jsou dlouhé dodací lhuty, protože ty vagóny vyrobil kdo ví kde. A pak taky náklady, protože opravdu vytisknou takovýhle větráček. Ano, a oni zase to není nějaká hurá akce. Je, 3D tiskárny jsou dneska sexy, musíme rychle nějaký koupit taky. Ne, je v tom naprosto logický kalkul. Oni si spočítali, co má cenu tisknout a co už ne. Takže samozřejmě podvozky nebudou tisknout na Prušově ani na žádné jiné 3D tiskárně, protože to je blbost, nesmysl, ekonomický nesmysl. Ale přesně tak, jak říkáš, oni si spočítali, máme tady několik desítek dílů, aspoň v lednu to tvrdili, který
je ekonomicky vhodný vytisknout, protože je korneska, když se na všechno čeká, všechno je prostě zasekaný, celá výroba, tak je prostě mnohem snaží si tu krytku nezáhod, které my si můžeme zasmát, ale je to praktická věc, tak si můžeme vytisknout. No, samozřejmě nebudou tisknout sedadla ani podvozky. Že? Trošku mě v té tiskové zprávě vyděsila jedna věta, protože když si představím jako fungování Českých drah, což je obrovská státní firma, tak všechny využívané díly jsou schváleny konstrukční kanceláří a dalšími specialisty a některé z nich podléhají i posudku, respektive schválení příslušnými akreditovanými osobami. Mě by zajímalo, co tahle věta znamená v praxi. V praxi to znamená, že museli postavit další barák, kde skladují ty lejstra, když vytisknou jedno stínítko do nějakého ventilátoru. Jestli jako najali 7 akreditovaných osob, nebo jestli tam mají prostě Kubu Číška a ten na to koukne a řekne, musíme to vytisknout ne takhle, ale takhle, protože. A docela by mě zajímalo, jak to vypadá v praxi. Tak je to, ano, je to přece jenom státní moloch, spolupracující, pokud si dobře pamatuju, s rakouskými a německými dráhami, ale to má svou logiku, protože české dráhy mají buď pronájmu nebo vlastní různé starší úpravy, buď z Německa nebo z Rakouska. Mimochodem samozřejmě i v Rakousku, i v Německu také tisknou. Když jsem v tom lednu to psal, tak třeba německé dráhy, přece jenom německou průmyslová velmoc, tak jsou trošku dál a tam oni už netisknou jenom na průšově, ale i na průmyslových mašinách z hliníkového prášku, takže dokážou vytisknout i díly z kovu. A ještě jedno 3D tiskové téma. Přišla nám zase tisková zpráva o tom, že podpora startupu a tak dále, že tam 20 českých projektů, ale zaujal mě jeden startup, který se jmenuje Free Diamond, který vyvíjí systém pro správu životního cyklu 3D tištěných modelů ve zdravotnictví. Takže on už se to tak moc používá ve zdravotnictví, že se uplatí nějaký startup, který jim prostě dodá software pro organizaci toho 3D tisku. Ano. A zase z příkladů bylo vidět třeba vlastně 3D model, jak se jmenuje, pelvis, pánev, vlastně ty pánevní kosti a tam se vyměňují klouby kyčelní, takže oni si vlastně namodelují tu pánev a do ní přímo udělají ten implantát a pak, když jdou operovat, tak už není to, že budeme přisekávat kost, vymýšlet, jak to tam našroubujeme, ale už jdou na jistotu, mají přesně namodelovaný titanový, kovový, chromový, keramický klouby. Je třeba říci, že to se taky netiskne na průšovy, ale na přesných mašinách z kovového prášku a tak dále. Myslím si, že zrovna 3D tisk ve zdravotnictví, toho, s tím se seznámil za poslední 2 roky každý, protože jsme byli zvyklí a v tom toho se účastnil průša přesně tak, těch štítů, ale když se řekne zdravotnictví a 3D tisk, tak máme tady ty štíty a tyhle drobnosti a pak samozřejmě medicínský 3D tisk, který je úplně o pár vesmíru někde jinde. No. No, vlastně. A já s tím mám i osobní zkušenost, protože můj zubář používá 3D tisk na takové přípravky, ano, s kterými potom vrtá vlastně na implantáty. A to není jako, že nějak tam trefit vrtačku a vyvrtat tam díru a pak tam něco našroubovat. On si vlastně podle skenu úst a těch okolních zubů si udělal takový plastový přípravek, který opře vlastně o ty zuby a pak už tam přesně daný úhel, do kterého jenom nasadí vrtačku a už vyvrtá. Přesně tak, tady na to se používá třeba stereolitografický tisk, který je velmi přesný. Ano. A jediný problém, který on tam měl, takže software měl na Macu a ten Mac mu to chroustal přes celou noc, takže on za jednu noc udělal přesně jeden tady ten přípravek, takže scháněl externí grafickou kartu, aby mu to přehroustal za půl hodinky a zvýšil tím svůj výstav plastových přípravků. I zubaři budou potřebovat grafické stanice, případně zaplacený grafický výkon v nějakém cloudu. Myslím, že co do 3D tisku, tak je to všechno a jdeme na drony. A myslím, že před 3 týdny jsme tady měli můj oblíbenou rubriku, co všechno Kuba Čížek rozbil a Kuba Čížek od té doby dostal nového drona, že ho otestuje a je to 4 minuty, no ale pozor, já bych rád tady opravil to řečení, že jsem rozbil dron, protože když ho zapneš, umíš zapínat drony DJI. Ano. No, neho. Já se trošku bojím, co mi to kde rozseká, Kuba. Neho chvíli žít. Ano. Teď se dokonce, myslím, pohlaká kamera, jen chci říct, že gimbal je urvaný, jo? Tady, gimbalek ale taky visí tady, ano, na kabílku. Ano. No, nicméně, můžeš položit na stůl dronička, on se možná trošku oživí, uvidíme. A můžeme přejít k tématu, nebo mám k tomu něco říct, já nevím. Já nevím, ne, to není jako náhoda, to není Kubou, já si z něj sice dělám srandu. A Kuba lítá s dronama roky tak, a roky. Tak, prosím tě, tady máme dálkové ovládání, už se chytlo, vidíte tam obraz, pohni s dronem, aby lidi věřili, že to není JPEG, nebo ukaž drona, ukaž kameru. Ano, teď tam je Kuba, krásný obraz, mriáčky. Ahoj, mami, ahoj, tati.
Takže vidíte, že dron je zcela funkční. Akorát je prostě trošku polámaný. No. Já bych ho radši vypnul, protože on, když nelítá, okay, tak se přehřívá. Kubo, čím to je, když to není tvýma rukama? Jako, změnilo se něco v softwaru? Protože když loni na podzim přicházel Mavic 3, tak se říkalo, že vlastně urychlili ten firmware, nebyly tam některé funkce a že to bylo jako nespolehlivé a pak to doposílali až po novém. Trojka, to byl trošku fail vzhledem k tomu, jak drahý to byl dron a že přece mířil už do vyššího patra. A je pravda, že tam to trvalo, myslím, měsíc a půl, než ten firmware uměl to, co slibovali. Tak to byl průšvih. Na druhou stranu, dneska ty drony fungují, ale je pravda, že jim to ublížilo. O mini trojce pročku v podstatě všichni říkají, že za ty poslední dva měsíce, už skoro, nebo měsíc, že to je jako nejlepší dron z hlediska poměru cena výkona. Je pravda, že když jsem s ním vzlétl, tak ten feeling byl nádherný. Já jsem teda vzlítl jenom na těch 17 sekund, pak feeling skončil neblahým jaksi dopadem do stromu. Nevím, čím to bylo. Nenašel jsem na internetu jediný případ, kde došlo k tomu samému, co se stalo mně. Mně se stalo to, že jsem prosím vzlétl do 30 metrů a tam jsem staticky se vznášel, chtěl jsem udělat sférické panorama. No a z nějakého pro mě zatím nezjištěného důvodu se dron z ničeho nic začal pohybovat vpřed vysokou rychlostí, aniž by měl prsty na kniplech, takže já jsem to nespůsobil. A než jsem tak nějak vydedukoval, co bych mohl udělat, tak vrazil do stromu takovou rychlostí, že s něj skončilo tohle. Na druhou stranu, kdyby do toho stromu nenarazil a já bych zpět nepřevzal kontrolu, což je už pouze jako nějaké hledně spekulací, tak by mohl také vylétnout z parku do Rošné ulice a byl by z toho pěkný průšvih, protože by tam vrazil do domu a někomu spadl na hlavu. Takže opět se ukazuje to, že je docela dobré, že z drony se nenálétat ve městě a ani jste s takto malými. Tak já zase budu psát do Německa. Napiš do Německa, že chceme třetí dron DJI Mini, že bychom si konečně s ním rádi zalétali. Já myslím, že oni nás už mají někde napsané. Asi jo, už tomu nás vědí. Pojďme na naše hlavní dronové téma. Ve věznici v Rápoticích, poblíž Třebíče, kousek od Brna, demonstrovali systém, který má zajistit to, že tam nebudou lidé vozit kontraband pomocí dronu. Pravděpodobně se jim dělo to, že tam někdo dovezl mobilní telefon, protože takovýhle dron si za 15-20 tisíc koupí kde kdo. Přesně, přilepit tam něco izolepou ze spoda není nic těžkého, mobil to unese úplně v pohodě a přeletět tu zeď, to je otázkou, jako za půl minuty seš tam a zpátky. A evidentně to byl nějaký jako zásadní problém, takže ho začali řešit. Pustilo se do toho řada firem. Vojenský technický ústav. Polská firma, která dělá vlastně garáž, takový box, který, ve kterém ten dron je, nabíjí se tam, udržuje se tam teplota, aby se nepřehrál, nebo zimně naopak nezamrzl, protože má baterky. A v té věznici nebo v areálu, který, protože to není jenom pro věznice, bude statický systém, který bude pomocí lidarů sledovat okolí a bude detekovat právě něco, co by mohlo být dron. A pak se z toho hangáru vypustí, vyletí, doletí si k tomu dronu a tam už zase na palubě toho dronu je další lidar a umělá inteligence, která opravdu dokáže detekovat, jestli jde o ptáka nebo opravdu dron. A pak se na podvěsu z takové krabice spustí taková síť z nití a na toho drona takhle naletí a ten dron se mu... Ano, autoři natočili hezké demonstrační videíčko, se kterým mám jenom jeden malý problém. Je tam záběr, jak teda dron, tady ten útočný, zachytí do té sítě maličkého nebo jeho droníčka velikosti i barvy zhruba tady toho Maviku, miníka, možná to byl on. Ale já mám tam problém v tom, že ten zákeřný dron se jenom tak jako vznášel. On si pěkně počkal, až bude chycen. Ano, on si počkal, až přilítne ta umělá inteligence a chytne ho. Já přece, kdybych ten malý dron pilotoval, tak s tím druhým dronem budu soupeřit. A byť ten útočný dron může létat rychlostí až nějakých 80 km v hodině, což je samozřejmě mnohem více než tady u těch malých dronů, tak přece jenom člověk je také inteligentní tvor, stejně jako ta umělá inteligence. A já, kdyby mě naháněl nějaký velký dron se sítí, tak první, co udělám, je to, že s tím dronem slétnu do výšky 2 metrů a budu lítat mezi křovím s naprostou jistotou, že velký dron ze sítí se tam zaplete, že? Takže
Zajímavý prototyp, ale zajímalo by mě, jak, jestli to může opravdu fungovat v praxi, když tím protivníkem nebude levitující dron 3 metry nad zemí, ale opravdu zkušený letec. Myslím si, že když tam bude zkušený letec a bude mít FPV drona špičkového, no, s kterým dokáže úplně neskutečné brikovat, tak tam asi jako to nehrozí, ano, že by ho nějaký velký osmivrtulový Eagle One dron chytil. Tam je to asi pro ten případ, kdy máš bratrance ve vězení, asi se nepředpokládá, že jsi úplně genius, tak si koupíš miníka a budeš mu tam vozit telefon. A druhá věc, a to by mě zajímalo, proč ji neimplementovali, jestli to třeba nefunguje, nebo jsou s ním nějaké problémy. A to je taková ta první a řekl bych i nejrozšířenější technologie boje proti dronům, a to jsou primitivní na primitivní. Prostě radiové rušičky, které zahltí pásmo 2,4 a 5 GHz, na kterých tyto komerční drony komunikují, a ty drony tím pádem přijdou o spojení s ovladačem. A všechny tyto drony chytřejší, když přijdou o spojení a jsou vybavené GPS, tak se u nich aktivuje buď funkce RTH, Return to Home, a tam pak levitují ve 30 metrech a ty jako operátor toho záškodného drona nemůžeš nic dělat, on tam prostě je, takže ke všemu najdou policajti tvoji pozici, že ano? A nebo při ztrátě signálu levitují na tom místě, kde skončili. Přijde mně, že tohle je snažší. Případně samozřejmě můžeš rušit i kmitočty, na kterých běží GPSka, takže ten dron se pak nemůže ani vrátit a zůstane prostě na tom bode. My jsme s Kubou udělali tu chybu, že jsme nebyli na té demonstraci, takže jsme se nemohli zeptat na tyhle věci. Kuba dovolenkoval, mně to časově nevyšlo. Takže na tyhle věci jsme se nezeptali, nicméně oni říkají, že jako trumfem toho jejich systému, kde ten dron pomocí těch vrtulek se vlastně chytí do těch nití, takže je šetrný z toho důvodu, že kdyby nes nějakou výbušninu, vidíme to třeba na Ukrajině, jak tam házejí ty patrony, takže vlastně nedojde k pádu toho, že ho opravdu jemně snesou na zem a jsou schopni. Ano, ten radová ručička je prostě klasická defenzivní pasivní zbraň, toto je vlastně aktivní ofenzivní obrana, kdy jdu zničit nepřítele. Mně to připomíná podobnou technologii, o které jsme psali před pár lety, kdy místo umělé inteligence používali cvičené orly nebo jiné dravce okřídlené, kteří byli cvičeni na to, že chytli dron do pařátu. A přeci jenom myslím si, že inteligence toho orla bude možná, a nejenom inteligence, ale i instinkty a hlavně pohybová flexibilita bude na trošku vyšší úrovni. Nicméně ta technologie je úžasná. Jsem jenom zvědavý, jestli by to opravdu fungovalo v praxi, a právě proto říkám, abys napsal do DJI, ať nám pošlo ještě jednoho drona a hned to jdeme vyzkoušet teda do toho Třebíče nebo kam. No. A ty orly budeme taky zkoušet? Mně tam přišlo zajímavý, protože když si představíte, že jako pták chytá tam, kde jsou ty vrtule, takže oni vycvičili ty orly na to, aby k němu přiletěl jako ze spoda, těma pařátama ho vlastně takhle. Ono hlavně tyhle vrtulky u těchto malých dronů ti fakt neublíží. Já jsem si samozřejmě při první rychlosti taky nechal seknout do nohy nebo do ruky. Ano, no tak jako zabolí tě to, ale ne, opravdu to není to žiletka, není to tak, že ti ta ruka odlítne. Jako samozřejmě nerad bych to zkoušel s většími drony, s nějakou oktokopterou s průměrem 1,5 metru, to bych neskoušel, ale u takových malých křečků okřídlených, to je úplně bez problémů. OK, takže tohle je prvotní zpráva o tom, že ten systém existuje, že se na něm podívalo ČVUT, které dělalo právě tu umělou inteligenci. A ta je skvělá, to jsme viděli i v případě ČVUT několikrát tady v Moravském Karsu. Mají opravdu technologie, kdy drony, letka nebo smečka dronu dokáže létat uvnitř jeskyně, kde nemáš žádnou GPSku, nic takového. A oni si to mapují pomocí lidarů a dalších technik, ale hlavně tu mapu si umí přes rádio navzájem předávat, takže sdílet, takže první dron předává tu informaci těm dalším, ať už letí podle mapy v reálném čase, což mě přijde úplně úžasné. Takže já možná vyznívám trošku jako skeptik, ale ta technologie je určitě zajímavá, krásná. Jenom jsem zvědavý, jak to bude fungovat v praxi. Ona není jenom pro věznice, je dělaná i třeba na... Čekal by to spíš u toho letiště, tam to bude častější jev, že? Nestacionální záležitost, někam přijede prezident a oni tam prostě postaví auto, kde bude ten hub s tím dronem, a v případě nebezpečí zase vystartuje a bude chránit nějakou tu cestu, kudy má projíždět. Ano. Takže uvidíme, jak se to dostane do praxe, jak to bude fungovat. Ano. Ještě možná napadlo, kdyby ten dron tam přilítl a zhodí síť, ale i ten dron vlastně může mít vlastní radovou rušičku s tím, že jeho vlastní kmitočty by byly jiné a chráněné. Jo? Ten dron nepoběží na klasické 2.4 nebo okolo 5
5 až 6 GHz, ale pojede na nějaké vlastní frekvenci a zahluší jenom lokálně místně, aby panu Novákovi ve sousední vesnici stále fungoval internet, a zahluší to pásmo třeba v rozsahu 100 metrů a všichni malí droni tam popadají. No. To je pro dnešek všechno. My vám děkujeme za pozornost. Sloučí se Filip, Kuba a samozřejmě Maria. Já si to musím vytěnout ještě jednou, ale aspoň 3x větší. Tě. Ahoj.